dámy a pánové, iPhone 10S Max. Dámy a pánové, je to tady největší z iPhoneů, který kdy byl, s největší obrazovkou 6,5 palce, je tady. Je to iPhone největší, nejvýkonnější a také nejdražší. Ale podíváme se na to pěkně postupně. Když se dívám na iPhone 10S Max, tak vidím telefon, který je podle mě primárně určený hlavně pro lidi, kteří si chtěli pořídit desítku, ale vadilo jim, že jenom v jedné velikosti. Jak jistě víte, od 6. generace Apple vždycky nabízel svoje telefony minimálně ve dvou velikostech, menší a větší. A jenom u desítky jsme měli telefon jediné velikosti. To je dnes spraveno u S-kové verze. Verze označená slovy Max je ve skutečnosti úplně stejně velká, jako byly pluskové telefony. Díky tomu, že displej pokrývá většinu přední plochy panelu, má 6,5 palce, máme před sebou skutečně impozantní výhled do světa aplikací. Telefon přináší několik evolučních změn. První změnou je podstatné navýšení výkonu. Máme tady procesor A12 Bionic, je to 6-jádro, které má speciální jednotky, které jsou označené jako neuroprocesory. Není přesně známo, k čemu tyhle ty věci slouží, měly by sloužit ke strojovému učení. Podle mého názoru se už teď používají při zpracování fotografií. Je vidět, že ten telefon velmi intenzivně pracuje s obrazem a umí s ním dělat inteligentní věci. Další změnou je navýšení operační paměti, kdy máme vlastně 4 GB RAM a to ve spolupráci s procesorem dává systému značný odpych. V okamžiku, kdy si vezmete telefon a instalujete si svoje aplikace, migrace je opět velmi jednoduchá jako vždycky, tak najednou zjistíte, že vám všechny aplikace lítají. Jsou strašně rychlé, velice rychle se otevírají, velmi snadno se mezi nimi přepínáte a dokonce i hry, které předtím se někde zadrhávaly, vám jedou naprosto plynule. Mluvím například o SimCity Build It. Pokud jste hráli SimCity Build It na starších telefonech, tak víte, že s tím, jak Electronic Arts neustále tu hru zvětšují, tak je pomalejší a pomalejší. V okamžiku, kdy vyšla nová verze iPhoneu, se objevila i nová verze této hry, která se jmenuje Regions. Přibyly tam 3 další regiony a tady už je opravdu důležité, abyste byli schopni se přepínat mezi nimi velmi rychle. A mě strašně překvapilo, jak je to plynulé, jak jednoduše se přepínáte mezi regiony, jak snadno se dostáváte na globální trh. A vy, kteří hrajete SimCity Build It pravidelně, tak víte, že není jedno, jestli se na cizí trh přepnete za 1 sekundu anebo za 15. Takže tady získáváte podstatnou výhodu, ten systém je naprosto plynulý, funguje to všechno skvěle. K podstatnému navýšení došlo také u úložiště. Úložiště máme v kapacitách 64 GB, 256 a 512. 64 GB vytváří takovou budgetovou verzi telefonu, po které asi sáhnou ti, kteří uvažují realisticky o tom, jestli pořídí větší iPhone, ale nemají na tu nejvyšší kapacitu. Tady ten kus, který mám v ruce, je zlaté provedení, má 512 GB úložiště a byl jsem v naprostém šoku, když jsem se to otevřel v iTunes a jenom jsem viděl ten gigantický prostor, do kterého si naléte veškerou muziku, naléte se do toho video a pořád toho stále strašně moc zbývá. V podstatě se díváte na něco, co vypadá jako úložiště od normálního PCčka. To úložiště je velice rychlé, můžete bez problému nahrávat ve 4K 60 frame za sekundu. Máme tady i možnost pomalného nahrávání až ve 240 snímcích za sekundu ve Full HD a na to už potřebujete nějakou rychlou paměť. Bohužel, jako u jiných iPhoneů ji nelze rozšířit. Když se dívám na celkovou konstrukci, ten telefon je vytvořený z prémiových materiálů, je to sklo a ocel. Ta zlatá verze, taková zvláštní, taková narůžovělá, představuje svým způsobem designovou kombinaci mezi zlatou verzí a rose gold verzí. Někomu se to líbí, někomu se to nelíbí, je to na vás. Nicméně rose gold samostatně nabízena není, je jenom tahle ta verze a potom šedivá a stříbrná. Pokud jde o mechanické provedení, je to telefon, který má IP68, to znamená, může vám spadnout do vody, nic hrozného se mu nestane. Nenajdeme na něm jack, na druhou stranu na něm najdeme lightning konektor, což mě trochu překvapilo, poněvadž jsem se domníval, že už tady potkáme USB-C. Lightning konektor je takové trochu retro, když se otevřete krabičku, zjistíte, že k tomu dostanete kablík Lightning na USB 2.0. To znamená, že k PCčku to připojíte bez problému, ale pokud máte Maca, budete potřebovat adaptér, anebo si budete muset věci přenášet bezdrátově. Najdeme tady šuplíček pro simku, telefon podporuje až 2 simky, jedna je ovšem pouze elektronická, ta u nás bohužel zatím nefunguje, čili máme klasický jednosimkový telefon. Ovládání je podobné jako u iPhoneu 10, je změněné, to znamená, že si musíte zvyknout na nová gesta, například tlačítko Home zmizelo, místo něj vyhazujete pohybem palce ze zhora nahoru. Lišty máte 2, pravou a levou, stahujete si na levé straně i notifikace, na pravé straně si stahujete nástroje.
Vyžaduje to určitý cvik. Osobně mě asi nejvíc mátlo to, že tlačítko pro vypnutí a zvonění telefonu slouží jako tlačítko pro potvrzení nákupu. Takže vlastně v okamžiku, kdy si kupujete nějaký obsah, uděláte double click na vypínač a tím provedete zakoupení. Odemykání telefonu se dělá přes Face ID. Face ID funguje v této verzi naprosto perfektně. Neměl jsem tady jediný problém, jedinou chybu. Jenom jednou se mi telefon trochu zamyslel, ale to jsem měl na sobě župan s kapucí, brýle a v puse jsem měl rohlík, takže jsem zřejmě připomínal jiný živočišný druh. Nicméně i tak mě Face ID poznalo a odemklo telefon naprosto spolehlivě. Takže v tomto okamžiku, v této generaci můžeme říct, že tato technologie je naprosto vyspělá. Velké změny najdeme u fotoaparátu. Fotoaparát byl významně vylepšen. Máme dva hlavní fotoaparáty, 12 megapixelové, jeden funguje jako teleobjektiv, jeden funguje normálně. Podstatné je, že jsem přesvědčen, že v tomto okamžiku už není podstatná ani tak hardwareová technologie těch snímačů. Důležitější je to, že za nimi umělá inteligence, která neustále upravuje ty fotky, neustále s nimi něco dělá. V okamžiku, když Apple říká, že jejich fotky, které ukazují, nebyly upravovány, jsem přesvědčen, že mluví o tom, že nebyly už dále upravovány. Ten telefon s nimi neustále pracuje. A ten výsledek je fantastický. Byl jsem nesmírně překvapen, že jsem schopen fotit v absolutním protisvětle, to znamená přímo proti slunci, a to tak, že i ve stínu vidím detaily, což není úplně běžné. Na druhou stranu vidíme třeba u noční fotografie, že se s tím obrazem pracuje velmi kreativně. Pokud chcete fotit něco v noci, budete potřebovat minimálně umělé osvětlení, samotný měsíc vám stačit nebude. To jsem si vyzkoušel ve 3 ráno na Vyšehradu, kde měsíc nám opravdu nestačil. Občas je vidět, že ten telefon s ním pracuje kreativně, to znamená, mám například fotku hotelu Corinthia, ve které je vidět, že asfalt, který je na mostě před ním, absolutně ztrácí strukturu, protože ten telefon zjevně není schopen poznat, co je šum, co není, tak to prostě přežehlí. Na druhou stranu tyho úpravy nejsou jednoduché, nejsou primitivní v tom smyslu, že když jsem fotil například katedrálu v noci, tak telefon byl schopen rozeznat, že na ní jsou hvězdy a ty naopak vytáhl. Jinými slovy, nedíváme se na nějaké jednoduché filtry, díváme se na něco složitějšího, což zřejmě zahrnuje tu umělou inteligenci a ten výsledek je v drtivé většině případů fantastický. Udělám vám samostatný fototest, abyste viděli, co ten telefon dokáže. Drtivou většinu funkcí, které podporují hlavní fotoaparáty, podporuje i selfie kamera, ta je 7 megapixelová, nicméně schopná fotit i se hloubkou ostrosti, to znamená, není problém s kamarádem si udělat selfiečko, na kterém nastavíte hloubku ostrosti, všechno to funguje perfektně. Jinými slovy, za mě fotoaparáty jsou fantastické. Důvody, proč jsou fotoaparáty udělané takhle, souvisí podle mě i s velkou podporou AR, neboli augmented reality. Rozšířená realita, augmentovaná realita je technologie jiná než virtuální realita. Virtuální realita, nasadíte se na hlavu přilbu a jste v jiném světě. Augmentovaná realita, něco jako Pokémon Go, díváte se na svůj telefon, díváte se na reálný svět a ten telefon vám to něco přikresluje. Tohle je technologie, pro kterou se rozhodl Apple, vidí zřejmě jako praktičtější a užitečnější. Můžeme si to vyzkoušet třeba na jejich fantastické aplikaci na měření objektů, kdy stačí jenom telefonem někam zamířit, chvíli s ním pohybovat, on si zmapuje to okolí a je schopen automaticky měřit předměty, na které se díváte, případně se tam můžete ručně malovat čáry a on vám měří, jak jsou dlouhé. A tohle je jenom začátek, protože oni vlastně tím, že otevřeli AI platformu pro ostatní vývojáře, dovolují vznik aplikací, jako například IKEA. Aplikace IKEA je naprosto fantastická. Přijdete ve svém bytě na nějaké místo, namíříte na něj telefon, opět zmapujete si ten prostor, vyberete si z katalogu IKEA nějaký nábytek, ten se vám objeví a vy kolem ní můžete chodit. Ta věc jakoby stojí ve vašem obýváku, můžete kolem ní chodit, můžete si ji prohlížet všech stran a zjistíte, jestli vám tam hodí nebo nehodí. To jasně ukazuje, že to je velmi praktické. Objevují se AR hry, objevují se AR aplikace typu Hvězdná obloha, které vám opět dovolují promítat hvězdy, které nevidíte třeba za mraky, přímo na displeji vašeho telefonu. Technologii AR Apple podporuje, je to technologie nová a zdá se, že je velice, velice užitečná. Osobně si myslím, že je užitečnější pro praktické aplikace než pro hry, ale Apple vždycky se orientoval spíš na praktické aplikace než na hry. Když se dívám na ten telefon, měl jsem ho možnost zkoušet týden, zkoušel jsem ho v akci, v různých situacích. Jsou věci, které se na něm líbí, jsou věci, které se mi na ně nelíbí, například nechápu ten Lightning, proč tady pořád stále zůstává, podle mého názoru už měl být dávno nahrazen. Nezapomínejme na to, že ten telefon má jak bezdrátové nabíjení, tak rychlo nabíjení. Nicméně v krabičce nedostanete rychlo nabíječku, jenom standardní nabíječku, dokonce tam nedostanete ani dongle na jack tentokrát, takže v okamžiku, kdy používáte své drátová sluchátka, už se budete muset dokoupit nebo použít starší, který máte. Jinými slovy, Apple se v tomto okamžiku jednoznačně orientuje na bezdrátová sluchátka.
ale díky tomu, že se objeví víc a víc bezdrátových sluchátek, tak to asi moc vadit nemusí. Sledujte náš seriál o bezdrátových sluchátkách a dozvíte se víc, zjistíte, co si můžete vybrat za krásné modely. Osobně si myslím, že tenhle ten model je praktický, je evoluční, nabízí navýšení základních parametrů, nenabízí podle mého názoru nějakou obrovskou revoluci. Je to praktický model a jediné, co mě na něm trochu děsí, je cena. Protože u tohoto modelu s 1 TB paměti se dostáváme na cenu přes 40 000 Kč. A to už je u telefonu vážně hodně. To je taková psychologická hranice těch 30 000, ale to si koupíte v této velikosti v podstatě jen ten základní model. A není úplně prýmá chodit s telefonem, který je skleněný a docela rád klouže po různých površích a přece jenom se bojíte, aby vám nespal, nerozbil se, je to sklo. Osobně vám doporučuji, když si pořídíte ten model, pořídíte si nějaký bumper case, nějakou gumovou, nějaký gumový rám, který vám to bude chránit před pády, abyste si ten telefon ochránili. Ale myslím si, že by bylo prýmá, kdyby přece jenom Apple vytvořil nějaké levnější modely v této velikosti, protože lidi, kteří chtějí velký telefon, je spousta. Ale ta cena nám tady neustále stoupá a možná si Apple přece jenom vyhání některé své fanoušky, kteří prostě na ty telefony mít nebudou. Nicméně tohle je největší a nejdražší model, objeví se samozřejmě levnější modely, objeví se 10S, objeví se 10R, ty se samozřejmě podíváme v momentě, kdy budou k dispozici a ty budeme hodit samostatně. Teď o nich samozřejmě nic nemůžeme říct, protože jsme ještě neměli v ruce. Čili tohle je model luxusní, model jenom pro někoho. Pokud na něj máte, zvažte ho, pokud ne, počkejte si na recenzi RK, uvidíte.